Kvůli lipnu muselo být zatopeno několik vesnic. To kvůli mácháči nemuselo. Čau, my jsme kluci z Prahy na výletě na Mácháči. Místo, který vy určitě znáte, a jako sluncem zalité pláže, úžasná koupačka, Ibiza východu. Ale my jsme si sem vyrazili trošku mimo sezónu, mimo víkend. A nese to sebou nějaký úskalí, jako třeba zavřený restaurace, ale to nám určitě nevadí, protože najdeme plno jiných míst, který vám dneska ukážeme. Tak jdem na to. Jsme na krásném místě, na vyhlídce Miloše Formana, Oscarového režiséra. Jestli si říkáte, proč má Miloš Forman vyhlídku u Máchova jezera, no tak věřte tomu nebo ne, ale rodina Formanů, rodiče Miloše Formana, byli téměř průkopníci turismu tady u toho jezera, protože tady postavili první český penzion Rut. Do dneška se v něm můžete ubytovat s nádherným výhledem na jezero. Mají tam zápis z roku 32 v knize. Náš Milošek je letos první host. Tak Milošek byl Miloš Forman. A mimochodem tenhle ten tip, nejen teda na vyhlídku, ale spíš na ten penzion, nám dal jiný český režisér, a to pan Hřebejk nám napsal na Twitteru. Tam se určitě stavte, kluci, tak aspoň na vyhlídku jsme se stavili. A mimochodem hned kousek vedle je tenhle obrovitánská hra námořní bitvy nebo lodí. Máte šišky, kameny a můžete si hrát. Za mě teda super. Nechci vás takhle v létě nudit hodinou literatury, ale pokud si aspoň něco pamatujete, tak třeba Hinku, Viléme, Jarmilo, tak tohle je Jarmilina skála. Párek za 25, pivko za 30, no, tak jsme si říkali, jak dlouho je tohle místo zavřený. No, tak podle cedule hned sem zpět by se jevilo, že jenom chvilku. Ale Honzík ještě neviděl tamhle tu ceduli, která podle mě značí, že tak minimálně 10-15 let. Pojď. Pojď za cedulkou, ta tě pobaví. Tady parkoval Sámer Isa a Aneta Langerová. Hele. A na rozdíl od všech míst na Mácháči je to otevřený. My sice točíme v květnu, ale počasí je spíš takový březen. My jsme jenom kousíček od Mácháče na tomhle skvělém místě, zřícení na hradu Jestřebí. A co jsem se tak dočetl, tak dřív tady byly dřevěné schody, které se odstranily v případě nějakého nebezpečí. Ten hrad je tady někdy 13. 14. století. A postupně samozřejmě se začal rozpadat. A co mě zaujalo, že v 18. století se tady místní vesničané začali rozebírat zdivo z hradu a stavět si z něj tady domečky kolem. Já jsem tak různě pozoroval ty domky, žádný mi nepřipomíná hrad, až teda na jejich dětské hřiště. A jinak je to úžasné místo, a když sem lezete nahoru, tak prej lezete bývalou studnou, tak to mě zaujalo. A výhled famózní. A přímo pod hradem je samozřejmě hospoda pod hradem, která má pivo, ale taky točenou zmrzlinu, která je ideální na tohle chladivé letní počasí. Tak čau, Honzíku. Malá, velká. Kámo, to jsem neměl od 15. Libový. Pohled na toto auto napovídá, že je velice blízko odsud, je mimo ně. My jsme jenom kousek od města Mimoň a taky kousek od Mácháče na místě, kam mě vzal před lety letoucími táta na kole právě od Mácháče. A tohle jsou opuštěné sídliště po sovětských okupantech. Naše země byla od roku 68 okupovaná a přijelo sem fakt hodně okupantů, kteří se museli někam ubytovat, vojáci. A bydleli právě v těchhle těch místech kolem Mimoně, kde se pro ně vybudovaly tyhle ty sídliště. A oni v roce 91 odjeli a zanechali tady po sobě tohle. Některé ty domy se opravily a jsou opraveny a normálně se užívají k bydlení, některý ne. Z některých zůstaly jenom tyhle ty kostry. Vevnitř toho už moc nenajdete, protože se to samozřejmě, co mělo nějakou hodnotu, se rozebralo a co šlo rozbít, tak to se rozbilo. Ale ty atmosféra tady neuvěřitelná. A mimochodem v roce 2008 jsem tady s režisérem, mým spolužákem Matějem Pichlerem natáčel videoklip No Hero z kapele. Je na YouTube v rozlišení asi 4x4 pixely, tak se na něj můžete podívat. Tak to bylo točen tady v jednom z těch domů. No, jestli si říkáte, proč tolik vojáků se ubytovalo zrovna tady? Co tady bylo tak hrozně důležitýho, že je to sem táhlo? Tak to vám řeknu. Obrovitánský letiště. Wow! Tohle letiště si zahrálo ve filmu Tmavomodrý svět od Jana Svěráka. Pořádají se tady taky tuningové srazy, mimoňské války. Jednou jsem se toho účastnila, natáčel jsem tady, bylo to docela zábavný. A o víkendu se tady jezdí na inlinech.
a ta velikost je neuvěřitelná. Většinou letištní plochu, runway, vidíte akorát z letadla. A jste v tom obrovském letadle, takže vám nepřijde tak velká ta plocha. A když na ní takhle stojíte jako člověk, tak vám najednou dojde, že 3 kilometry je fakt hodně. Jste nečekali tohle, co? Když jste klikli na video o mácháči. No my taky ne, ale stánek s klobásou měl zavřeno. My jsme se přesunuli autem do Dox. I když kdybychom to udělali po vzoru Karla Hynka Máchy, tak bychom asi přišli pěšky, byl to velký chodec. A právě v těchto místech se zrodilo jedno z jeho nejznámějších děl, které nám zarecituje místní umělec Jan M. Karel Hynek Mácha, máj. Byl první večer. Ne. Byl pozdní večer. Já se mohu říkat já. Toto slavné dílo napsal Karel Hynek Mácha právě zde v Doxech. Mácha dal název nejen tomu jezeru tady, ale i celému kraji. A celý ten kraj je nádherný, mrkněte na jejich Instagram Máchův kraj. Ale mimochodem, když už se bavíme o tomhle tom jezeře, tak já jsem se bavil se svojí tetou Wikipedii a tam mě prozradila, že to samozřejmě není jezero. Je to rybník, dokonce dříve se jmenoval Velký rybník. Máchovo jezero se to jmenuje až od 60. let. A mimochodem, je to největší rybník v celý naší zemi. A pokud teda samozřejmě vynecháme jižní Čechy, ale to je snad jasné. Průměrná hloubka, to mě zaujalo, jenom kolem 2,2 metru, maximální 5 metrů, ale je to teda pořádný rybník. Jezero Máchovo. V Doxech najdeme tenhle nádherný zámek, který město začalo rekonstruovat a řekli nám, že se můžeme podívat dovnitř, tak jdeme nahlídnout. My jsme na zámku v Doxech, kde jsme se dozvěděli jednu zajímavost historickou, a to, že Doxy se původně, nebo možná v alternativním vesmíru, jmenovali Třeskoprsky. Ano, právě zde, v tomto kraji Máchově, se zrodil legendární český komiks Čtyřlístek. Hrad Bezděs je v komiksu jako Bezzub, Mácháč, tam je Blaťák a Doxy jsou právě Třeskoprsky. A tady se můžete dozvědět všechno, právě v muzeu Čtyřlístku potkáte tady nadživotní velikost Myšpulína, Bobíka, Fifinky i Pingy a můžete si tady zalistovat ve Čtyřlístcích. My s Honzíkem oba jsme četli. A pokud to neznáte, tak jste absolutní menšina a doplňte si tady základní české vzdělání. A je to skvělý, barevný a hezký. Ale když jsme v muzeu, tak se tady dozvíte i pár zajímavostí a mě zaujalo, nebo spíš teda vyrazilo dech, že autor Čtyřlístku, pan Němeček, ho kreslí, on sám stále už 55 let a stále rukou, takže smekáme. Hele, ale tady jsou na Lipně, to je divný, to tam nemůžeme ukázat, když jsme na Mácháči. Kvůli Lipnu muselo být zatopeno několik vesnic, to kvůli Mácháči nemuselo. No ale pokud jste větší a chcete vidět i historickou část zámku, tak můžete, stačí sestoupit o jedno patro níž, přímo nad náma je tam místnost se Čtyřlístkem. Mimochodem teď tam naběhlo asi 30 dětí a brutálně se tady klepe tenhle ten nádherný lustr. A mimochodem v této historické části ve většině zámcích a hradech nesmíte na věci šahat nebo si na ně dokonce sedat, tak tady to je naopak, protože tyhle ty židle z 15. století nejsou z 15. století, jsou ze století 21., jsou 3 roky starý, jsou to repliky, takže když tady jdete na okruh, tak si tady můžete sednout a udělat si královské selfiečko. Ale asi vás bude víc lákat fifinka nahoře. Já jsem se popravdě těšil, že si tady dám nějaký prasácký langoš nebo smažák někde v nějakém stánku, ale jelikož je všechno zavřený, tak jsme nakonec skončili v restauracích a byli skvělí, ať už ve Sklípku nebo v hotelu Port. A dali jsme si i výbornou kávu a Honzík si dal výborný dortík v kavárně na náměstí. A jelikož jsme ale furt měli hlad, tak jsme dostali tip od místních na jedno bistro. My jsme dostali tip, kam si v Doxech zajít na jídlo, a to tady je bistro U Strnada. Bohužel, tím, že je ještě jako trošku mimo sezóna a spíš zima, to znamená půlka května, tak jedou pořád v režimu okénko, to znamená, že točí jenom zmrzlinu. Takže já jsem vzal malou zmrzlinu a Honzík vzal velkou. Tohle kdyby se dozvěděli turisti z Prahy, this is like much better than trdelník, you know, točená zmrzlina, 46 korun. A je tam to třeba kilo. Miluju. Ještě, že nevařili. Ta pistáce je awesome. Tohle je ta největší výhoda toho, že jsme dospělí. Že si k obědu můžeme dát zmrzlinu. Pro
pro plno lidí, když se řekne Máchač, tak si pořád vybavíte nějaký šílený diskotéky, 90-kový chatičky. Tak ano, takový místa tady pořád jsou. A jsou tady ale samozřejmě i jiný luxusní místa, skvělý místa. Některý lidi ale tyhle ten jako 90-kový vibe odrazuje. Tak nás Honzíkem naopak, nás to přitahuje, proto jsme tady. Bílý kámen, diskotéka nad náma a tady tyhle chatičky. Protože tady se odehrává jeden z našich nových, nejoblíbenějších českých filmů. Nechápu, že jsme o jeho existenci se dozvěděli až teď. A to je film Party Harder, Summer Massacre. Prosím vás, ten film není od 18 až od 25. Dívejte se minimálně za doprovodu jednoho kamaráda, psychiatra, psychologa a před jídlem. A hrdinové toho filmu, jestli to tak můžu říct? Můžu říct hrdinové? Takže můžeš říct hrdinové. A tak bydlí v jedné z těchto chatiček. My jsme nenašli tu konkrétní, ale zeptáme se režiséra toho filmu, Řezníka. Ten film je skvělý, pusťte si ho na Netflixu. A jakmile ho dokoukáte, tak okamžitě řeknete, jedeme na Máchač. Což jsme my s Honzíkem fakt přesně takhle udělali. Večer před Ozřezem jsme si pustili Party Harder a přijeli jsme na Máchač. A je to tady skvělý. Nevíte, jestli tady někde mají Coca-Colu? Já bych si hrozně dal Coca-Colu. Rozhodně nechcem vypadat jako dva kluci, kteří sem přijeli, nasadili si růžový brejle a všechno viděli skvěle. Ano, jsou tady pořád absolutní bizáry. Pár stánků, když jsme si projížděli recenze a fotky, tak jsme fakt jenom valili oči. Ale zároveň jsou tady skvělý nový místa, které se právě teď připravují na sezónu a až sem vy přijedete, tak vás přivítají s otevřenou náručí. My jsme si to tady fakt užili. Všechny místa, které jsme navštívili, tak můžeme jedině vřele doporučit a už se těšíme, až sem vyrazíme na víkendy s našima holkama nebo ženama v Honzíkově případě. Můžu říct, že má ženu, ne? Oni spolu nechodí ty dva. Pokud na Máchač jezdíte a znáte jiný typy a místa, kam vyrazit, prosím napište to do diskuze, nejenom pro nás dva, ale i pro další divačky a diváky, protože tu diskuzi čte hodně lidí, tak se můžou inspirovat, anebo taky to může být inspirace pro nás dva, až sem vyrazíme zase příště. Tohle video jsme pro vás připravili ve spolupráci s Libereckým krajem a s Máchovým krajem. Mrkněte na jejich Instagram, mají tam fakt skvělý fotky, tak vás to inspiruje, kde můžete získat nějaký lajky. Doufám, že sem vyrazíte a my zase se s váma uvidíme příští týden tady na kanále Kluci z Prahy. Honza, Janek, ahoj. A na závěr vás naučím anglické slovo, co se nabízí u Máchova jezera, jak se řekne jezero, a to je lake. Lake je jezero. Lake. Byl pozdní večer, 1. máj. Večerní To je ten důvod, proč to děláš ty, a ne já.